příjemnou zábavu a děkuji všem těm našim spolkům, živnostníkům, řemeslníkům a těm šikovným lidem. V 10 hodin byly zahájeny slavnosti města starostou a současně začala hrát jako první vystupující kapela Desenská dechovka. Snažili jsme se vystoupit, protože je to jedna z mála příležitostí, který ta muzika má. Že? Repertoár je takovej lidově estrádní, by se dalo říct. Jsou tam věci i koncertnější a jsou tam věci i zpívaný prostě pro lidi. No. Takže je to taková muzika pro to starší osazenstvo. Ale nesmím tady moc vykřikovat, aby mě potom nepohrozili, protože já už mezi ní patřím taky. A vy jste Desanka, Desenská dechovka. Jak to je tady s vámi a s tou Desnou? Já už to možná říkal víckrát. Začínali jsme v roce 75, takže držíme pohromadě už silou vůle. A pokud to půjde, tak to budeme dělat. Protože já si stejně myslím, že pořád je to naše muzika. Já když si poslechnu televizi nebo rozhlas, tak musím mít tlumočníka, abych věděl, o čem zpívá. No. Ano, začínají, nebo už jsou v plném proudu další ročník slavností desenských. Jsme rádi, že to funguje v tom duchu, který jsme nastavili cirka před 4 lety. A je to vlastně na vázi těch spolků našich místních, živnostníků, šikovných lidí a hasiči, myslivci, sportovci. Takže je to dobrý, já si myslím, že se to takhle lidi nejvíc užijou a věřím teda, že nás podrží dneska počasí a že vydrží aspoň takhle, jak je a že si tady všichni najdou to, co je baví, to, co je zajímá a že si to společně všichni užijeme. Ono to během letošního dřevosochání nebylo až tak vidět, ale ten areál zkrásněl, dorostla tráva, všechno to vypadalo nádherně, tak já jsem za to hrozně rád, jak to teď vypadá kolem Rýdlovy vily. Samozřejmě slavnosti nepřeje nám až tolik počasí, ale je to tady se spoustou programu, zajímavého programu. Byla na Nováka, zvědím se svým jméno, až pomalu zemi celou rozkradem, rozkradem, tak se vrátím na svý rodný Colorado, od významný žíle řeknu do Maše. My jsme s Klubem českých turistů ve spolupráci s kulturním střediskem v Desný připravili pro děti a rodiče jejich takový malej okruh s pohádkovými bytostmi z pohádky Heleny Sobkové o protržené přehradě. Protože to je vlastně knížka pohádková o jizerských takových bytostech, o skřících, tak proto jsme udělali takovou trasu, kde na každém stanovišti bude skřítek a protože skřítkové mají taky taková zaklínadla, tak kdo přijde a kdo bude chtít, vezme si tenhle papírek, na kterým jsou napsány ty zaklínadla a během ty cesty, co toho okruhu, než to obejdou, by se to měli naučit a pak by nám řekli, jestli teda to je správně, anebo jestli se to naučili, dostanou odměnu tady, pamětní list. A děti na našich stanovištích plní jednoduchý úkoly a v cíli dostanou malou odměnu, máme celkem 6 stanovišť, tady je poslední v pořadí. Mně se to hodně líbilo a bylo to moc hezký a dělala jsem tam všechno a dostávala jsem bombonky. Mně se to taky líbilo a líbila se mi ta vrána. Já jsem i taky tancovala a dostala jsem bonbon. My jsme Klub psích sportů, jsme zapsaný spolek a věnujeme se výcviku a výchově psů v Desný a v okolí, teda širokém.
Co jste tady dneska předvedli? Dneska jsme tady udělali takovou klasickou poslušnost. My jsme tady docela omezený prostorem, takže ono tady toho moc ukázat nejde. Ukázali jsme takovou tu klasickou poslušnost pejsku, co by měl tak zhruba každý ten pejsek umět. Předvedli jsme aport přes překážku, což taky není úplně jednoduchý cvik. Předvedli jsme hlídání předmětu, kde teda ten pejsek by si měl umět ubránit to, co mu ten pán dá, aby si pohlídal. Předvedli jsme posunkovou poslušnost, kdy teda ten pes by měl reagovat pouze na povely, posunkové a neslovní. A potom jsme předvedli 10měsíční štěně německého ovčáka, který je v přípravě na obrany. Takže tam začíná takový to dráždění a trošičku taková ta agresivita, aby se v něm vzbudila, aby měl tu potřebu prostě bránit toho pána, ten jeho majetek. Při příležitostech slavnosti desní si tady něco připravil. No, připravil jsem si lukostřelbu, aby veřejnost viděla, jak vlastně vypadá 3D lukostřelba. A co tady vůbec můžou vidět? No, hlavně tady vidějí klasický terče, na který střílíme na závodech. To jsou ty makety těch zvířat, ty plastový. Proto se vlastně ta lukostřelba jmenuje i 3D. Jde to o to, že nestřílíme do papírových terčů, ale střílí se do tady těch maket zvířat v životní velikosti. Prosím tě, jak dlouho už to děláš? No, já to nedělám moc dlouho, je to od roku 2010 asi se tomu věnuju. Ale jak mě to bavilo, tak jsem začal jezdit na závody pomalinku a člověk se zase i zlepšuje v té technice potom. A už máš za sebou taky nějaký prvenství? No, párkrát se mi podařilo vlastně vyhrát nejvyšší českou soutěž, to je Český pohár. Stal jsem se i mistrem republiky a jezdím teda i do zahraničí na šampionáty. Takže ještě dodatečně gratulujeme. A co říkáš na ty střelce tady, co chodí na tvoji střelnici? No, to jsem teda koukal, jak on tady vůbec neměl klučinu a ten mi teda říká, že to držel poprvé v životě. Měl perfektní techniku, dařilo se mu, tak si myslím, že by to měl zkoušet do budoucna, určitě bude v tom dobrý. Slavnosti města se konají už tradičně v zahradě Rýdlovy vily, ale samozřejmě ke slavnostem i patří zpřístupnění Rýdlovy vily, kde máme nově obraz, který už jsme dlouhodobě chtěli zrealizovat. Jeho realizace byla ve spolupráci a hlavně nám ho pomohla finančně zajistit nadace Preciosa. Současně vlastně dotváří takovou tu podobu toho interiéru, kde vlastně i v minulosti už jsme tady instalovali obrazy, která je taky součástí té expozice, vlastně to, kde nebo jak vypadala Rýdlova vila v minulosti, jak byla zařízena, ty interiéry, které byly součástí rodiny Rýdlů, nebo který žili. Interiér vily jsme i tady dotvořili expozicí, která se věnuje teda nejenom sklářství, ale i protržené přehradě, Josefu Schindlerovi a dále chceme pokračovat i samotnou rodinou Rýdlů. A tohle to můžou vlastně během otevírací doby jak infocentra, tak i návštěvníci knihovny vidět vlastně během celého roku. V Rýdlově vile máme i infocentrum, které je otevřeno 3 dny v týdnu. V Rýdlově vile máme obřadní síň, která se používá i jako výstavní síň během celého roku. Máme tady během celého roku výstavy a většinou jsou zaměřeny na Desnou a blízké okolí, na Jizerské hory. Jsou to výstavy, které zahrnují celou oblast umění Jizerských hor a vlastně místních výtvarníků, fotografů, umělců. V Rýdlově vile je výstava. Co tady můžou vlastně návštěvníci vidět? Průřez s takovou tou tvorbou, kterou mám v začátcích, když jsem přišel do Desné, ale v podstatě celou řadu věcí tady mám teď z poslední doby. Prezentuju Desnou až na několik maličkostí. Tamhle je akorát jeden takový obrázek od Černého moře a potom moje vedle je, vlevo je moje rodné město a úplně k tamhle v koutě je Pražský zákoutí, který jsem dělal ještě jakoby studentík. No a jinak všechno je, když vyhlédnu z okna, tak vlastně vidím jenom to, co vidím z okna a to, co mě tady inspiruje. V podstatě mě inspiruje veškerá příroda. A nejen příroda, ale i to, jak šikovně lidi dokázali posadit domečky do svého okolí. Pochopitelně stěžejní mojí prací je projektování, je navrhování architektury. To tady je hned před sálí, že? A tím jsem se živil vlastně, ale tohle to je v podstatě neprodejný a když tak rozdávám. Celou řadu věcí dělám jakoby PFK nebo pozdravy k vánoční, velikonoční a tak dále. Dělal jsem i na všelijaké návrhy na svadební oznámení a tak. No a to dělám v podstatě tohle všechno opravdu dělám jenom z takového zájmu a bez peněz, to je zadarmo.
podstatě, no. Výstava pana Krance potrvá do konce října. Celá Rýlova vila a expozice, včetně výstav, je přístupná během celého roku v době pracovní doby. Opět to jsou kroniky jak města, tak spozu, školní kroniky, protože když jsme loni dali místo kronik Desenské noviny, tak to prostě tak nezaujalo, ale každý z návštěvníků se ptal, vy tu nemáte letos kroniky, tak tady letos jsou a lidi se můžou podívat. A udělala jsem ještě jednu takovou věc, protože tadyhle ta veliká kronika, jak je z let 80 až 2000, tak to bylo období, kdy se mi teda psala skoro já, kousiček pan učitel Korbelář, ale většinu já, a přišlo nařízení, že se do ní nesmějí lepit žádný obrázky, takže se k tomu dávaly přílohy do krabic a v těch krabicích to nikdo nenašel. Takže jsem to udělala teď tak, že všechny fotografie tříd a učitelských sborů jsou podle ročníků po pěti vždycky v těch šanonech vedle, takže si lidi můžou najít i to, co je zajímá nejvíc, protože každý tam hledá samozřejmě sebe. Školní kroniky jsou majetkem školy, takže ty můžeme vystavovat kdykoliv, jakkoliv. S kronikami města Desná je to malinko složitější, takže se vyhotovují vždycky ve dvou exemplářích, tak aby jeden mohl být umístěn v Jabloneckém archivu, no a jeden můžeme mít tady, protože já jsem přesvědčená a nejsem sama, to byli i kronikáři přede mnou, přesvědčení o tom, že kronika města Desná patří do města, nikoli někam jinam, protože pokud se do ní někdo chce podívat, nepojede do Jablonce. Takže je výhodné, že se mohou dělat ty dvě kopie a jedna nám zůstává. Je k vidění kroj města Desná, což je pánský kroj a tady za mnou je dámský kroj. Můžu vám říct, že to je docela úzký kroj, protože jsem měla kumšce do toho dostat, ale oblíkla jsem to. A tady jsou ještě návrhy na ty kroje tak, jak měly vypadat nebo mohly vypadat. Pak byl vybrán teda návrh, ten, který tady vidíme před námi, ale ty návrhy byly různé. Můžeme se podívat ještě na návrhy vlajek města Desná. Tohle to je ten, který vyhrál. A pak tady byly různé další. Je jich tu hodně, takže si myslím, že pokud někdo má zájem o historii nebo o to, jak to mohlo vypadat nebo mělo vypadat, má se tady opravdu kde poučit. Tohle to, o čem jsem tady mluvila, ať už se jedná o kroj nebo o vlajky, je novodobá záležitost. Vlastně to vzniklo v době, kdy byl starostou pan Marek Pěter, současný náměstek hejtmana Libereckého kraje, a ten přišel s tímhletím návrhem a nápadem, že by bylo dobré, kdyby město Desná mělo svůj kroj a svoji vlajku, tyhle ty symboly, a od té doby to taky město Desná má. Já jsem velice rád, že tahle tradice v Desné funguje, že se tady ukazují spolky, že návštěvnost je dobrá, počasí zatím také přeje, tak já přeju všem návštěvníkům, ať se jim tato akce líbí. A bezbyteční skromnosti slavnosti města Desná jsou vaše práce, váš nápad někdy z roku 2003, nebo jak to bylo? Tak bylo to takové, že jsme plánovali vytvořit nějakou akci, kde po prázdninách, po dovolených se lidi budou moct příležitost setkat, popovídat si, jak se měli v létě. A zahájili jsme tradici nejdříve u Rýdlovy hrobky, kde jsme dělali poprvé historické slavnosti s průvodem. A já myslím, že i tato atmosféra, kde jsou více spolky, více stánků, tady přímo z Desné, tak má svoji atmosféru. Teď jsme na protržený přehradě, kde vlastně letos poprvé jsme udělali pochod proti proudu, jak z Desný, z Albrechtic, tak i z té strany od Friedlandu. Byl to nápad Albrechtic, že bychom měli pokračovat, jakož loni bylo to z té výročí protržený přehrady, tak aby jsme na to úplně nezapomněli, tak se vymyslelo tohle z toho. A takže my to máme v rámci desenských slavností a tak se tady postupně scházejí lidi v areálu protržený přehrady, aby jsme si tu tragickou dolu zase připomněli a aby ta tradice nezanikla. Chtěli bychom navázat na jakousi tradici těch setkání, které jsou tady vždycky po 10 letech, a hlavně bychom chtěli taky zařídit to, aby ty Jizerky ty obce nerozdělovaly, ale spojovaly. Dneska severní část Jizerek je úplně odříznutá od jihu, takže se tady konečně potkáme starostové ze severu, starostové z jihu, a měla by z toho být jednou dobrá tradice. Jizerky by měly spojovat, ne rozdělovat. No, my jsme si tady minulý rok s panem Zemanem řekli, že by bylo dobré vytvořit novou tradici, když už se to tady takhle krásně podařilo, a dali jsme dohromady letos první ročník pochodu proti proudu a zkusíme založit novou tradici, a jsem moc rád, že přišlo dneska docela dost lidí, tak jsem zvědavý, kolik přijde příští rok, a moc tady všechny zdravím, moc děkuji za pozvání. Jaká je ta trasa toho pochodu?
Trasa jedna byla ze Směravy, to bylo pro tu severní větev, jedna byla z Albrtic a jedna byla z Jesný, takže letos byly tři větve, odkud se dalo dorazit na tenhle pochod. Koukal jsem, že tady z Friedlandu máte i účastníky. No, my jsme to propagovali teď velice intenzivně a máme tady své skalní turisty z Klubu českých turistů z Friedlandu a bylo nás tady zhruba 30 dneska. Co říkáte účasti? Tak vidíme, že se pomalinku areál začíná zaplňovat. Já si myslím, že pokud se nás tady sejde 200 až 300, tak je to úspěch. To počasí taky teď nebylo úplně ideální, ale nechceme dělat ani nějakou velkou akci. Chceme se tady potkat jednou za rok a podružit se a združit se trošku. My jsme k letošku nechali udělat takovou magnetku jako odměnu za toho, kdo sem vyšel a každý rok bude v jiných barvách, takže se nikdy nebude opakovat. To je naše magnetka. Mince, to je náš takový fanoušek, který chodí na všechny akce, které jsou v Desný a v Albrticích a je to taky pamětní mince k tomu výročí a pán tady byl i loni a je tady i letos. No a občerstvení, to je tady už jako velmi populární. Manželé Sixtovi z Tarvaldu se tady o to starají a vždycky mají něco dobrého na zub a dělají to všechno doma, žádný polotovary. Takže když pečou koláč, tak je opravdu doma upečený a když je lečo, tak je to opravdu doma, domácí lečo. Tak zpívám se, tak zpívám si o jizerských horách, kde žiju rád s písničkou svou. A když jsem sám, náhadu žádnou, lidi hodní se tam najdou. Já jsem teda vymýšlela tanec, takhle naučila jsem to kamarádky a takhle jako už jsme to měli natrénovaný hodně dlouho, ale teď jakože jsme to nějak předvedli a jsme za to rádi. A byly to dvě vystoupení, tak co jste lidem předvedli? Tak to druhé vystoupení, to se jmenuje Kapsong, vlastně kerinkový umění. My to máme z internetu, ale byl to celkem těžký se to naučit, ale jako zvládli jsme to, takže jsme za to rádi. Tak co během slavností hasiči Desenský? Během slavnosti hasičský, no, klasicky takový občerstvení hasičárny máme připravený, je tady technika, co tady zbylo, ostatní vozidla jsou kluci na cvičení v Ralsku, civilní obrany, proto tady dneska je jenom polovička techniky. V letošním roce jsme docela zklamaný, protože na to, jaké počasí, dá se říct slušný, tak je tady dost málo lidí dnes. Atmosféru slavnosti nám dotvářejí stánky místních řemeslníků i řemeslníků z blízkého okolí, kteří se tady představují se svými výrobky nebo regionálními produkty a samozřejmě návštěvníci si můžou i tyto výrobky zkusit v tvůrčích dílnách. Ve stánku prodávám malované hrníčky a pak mám tady barvy a děti si mohou namalovat hrníček. Já jim ho tady usuším a doma v troubě si ho vypálí, takže mají krásnou památku na desenské slavnosti. Mezi místní prodejce tak patří i samozřejmě stánky s občerstvením, kde jsou zastoupeny zase převážně místní výrobci nebo prodejci cukrovinek a jiného občerstvení. A ani zaměstnankyně úřadu nelenili a pekli? No jo, naše zaměstnankyně se zase vrátili, nevím jestli úplně i v loni pekli, možná že jo, ale v minulých letech měli svůj stánek s tím, co napekli sami, tak letos zase pekli, takže věřím, že to všechno nesnědí sami teda, že něco nechají i pro návštěvníky a že se poctivě rozdělej. Myslivecký spolek Kořenov Desná, jo, každoročně už na těchto tradicích, se dá říct, na slavnostech, jo, připravil pro vás dobrý jelení guláš, jo, klobásky též ze zvěřiny, jo, k tomu nějaký pivo, a i trochu ohnivé vody, protože to už patří k našemu, se dá říct, takovému lepšímu stravování. Za druhý, co bych chtěl říct, když už máme tady střelnici i pro mladý, i pro ty nejmenší, že si můžou zastřílet na terč, tak aby věděli, jak z duchovka vůbec vypadá, protože doma si ji nemůžou použít, nebo na sídlišti se nedá střílet. A tady mají tu možnost se jim hoši od nás věnovat, jo, zastřílet,
a ještě dostanou sladký pomlsek. A to si myslím, že pro děti je přitažlivý. A za třetí bych chtěl říct, blíží se zima, je potřeba, na sídlišti vám chodí zvěř, nekrmte nám to, to není dobrý, protože totiž pobíhají psi volně a pak dochází ke ztrátě zvěře. A to je škoda, si myslím. Jo? Tak byste si měli uvědomit, že myslivci krmějí dobře, jsou na zimu připravení, tak nám nekrmte to za věžákem nebo se dá říct za panelovým domem. To není pro zvěř dobrý. Ta zvěř projde dneska všude, navíc má vlastně mezi paneláky, se dá říct, větší klid než to lese, tak to byste si měli uvědomit, že to není, tím vlastně ještě děláte nám ztrátu. Za čtvrtý, počítejte, že v měsíci lednu bude opět myslivecký ples. Kdo má chuť a chce se pobavit, přijďte mezi nás. Co se děje, les mi hoří, nebo zádí kulit choři, že by pyták lesní pych, já tu meškám v pantovkách. Klidně si zůstaňte domácí obuvi, v rámci desenských slavností jsme představili náš divadelní spolek Vojan Desná Mladá Halus a předvedli jsme divákům písničky z naší výpravné pohádky Ať žijí duchové. Jak se pohádce daří na jevišti? Pohádce se daří výborně. Teď v létě naposledy jsme hráli ve Sloupu v Čechách, kde bylo přes 1200 platících diváků, takže to byl jako každý rok ohromný zážitek a doufám, že se pohádce bude takhle dobře dařit i minimálně další 2-3 sezóny. Návštěvníci se mohli zakoupit za dobrovolné vstupné slosovatelný lístek slavností města a hlavní cenou letošních slavností je zapůjčení dvou kusů elektrokol. I heard somebody whisper, please to door me, and I looked on it, time to go home. Co jsme to tady slyšeli od vás dneska? Tak byla to skupina Swinger a Survival z Jablonce nad Nisou, která tady hrává celkem pravidelně. Naposled jsme teda byli v 2.15 tady na slavnostech desenských. Co hrajete? Hrajeme to, co máme v názvu, to znamená něco swingových melodií na bluegrassové nástroje, což je taková málo vídaná věc. Byl tam taky Mozart? To byl, zařadili jsme, protože dneska s námi hrála fletnistka, která zase jsme chtěli udělat jiný program, než třeba minulý týden na tanvaldských slavnostech, kde s námi hrál houslista náš, a tak s tou flétnou zase jsme zařadili prostě Mozarta. Ona, Iveta, je na klasickou hudbu. Co by to bylo za slavnosti, kdybyste tady chyběli? Co by to bylo za slavnosti, kdybychom si na nich nevrzli? To je v podstatě jinak řešeno to tež. Jinak kdyby to bylo online, tak bych teď všechny pozval, protože tady už moc lidí není, ale ono je to jedno. My prostě budeme hrát i pro prázdné lavice. Co? A to je dobrá otázka. Budeme hrát v podstatě to tež, co jsme hráli letos na jaře u kostela, což má tu výhodu, že jsou to písničky, které nikdo jiný nehraje. A pokud jste je slyšeli jednou, tak si je stejně nepamatujete. Takže klidně můžete přijít dneska. Můžete přijít zase příště, oni budou pořád stejný, ještě nějakou dobu tedy, a stejně se nebudete pamatovat. Kdy bude nějaký příště? Dobrá připomínka, příště je
tuším pondělí 2. října, to bude v kostele svatováclavský koncert, tam budou jiný písničky. Přeci jenom, ačkoliv je pan Koláček velmi tolerantní, řekl bych až extrémně tolerantní, tak si myslím, že ten kostel si zaslouží jiné věci, než to, co hrajeme venku. Takže jako obvykle se snažíme vyštrachat třeba i kus nějaké vážné hudby, nějaké klasicky svatováclavské písně a podobně. To už je taky taková tradice. Jen kůže a kost, přichází o mě kost, nedej mě zaháře, já miluju tvé poštáře. Na závěr slavností bych chtěla poděkovat všem prodejcům, všem, co se podíleli na programu slavností města a samozřejmě návštěvníkům a všem, kterým se tady podařilo vytvořit přátelskou atmosféru. No, slavnosti se pomalu blíže ke konci. Bohužel počasí nám až do konce nevydrželo, ale zaplať pánbůh vydrželi všichni ty lidi, kteří tady ještě jsou. A je to pěkný, že nepříznivým počasí a lidi tady pořád jsou, takže si myslím, že se to zase povedlo a že tak, jak to děláme, že to děláme dobře a všem, kteří se na tom podíleli, ať to jsou ty spolky, živnostníci, naše kulturní středisko, jsou to hasiči, myslivci a všechny ty spolky, divadelníci, že jim patří velký dík a jsme rádi, že to takhle funguje, ta symbioza, ta spolupráce mezi nimi a městem a budeme rádi, když to vydrží i nadále a bude to takhle fungovat. Takže děkujeme moc. A budeme se těšit zase na příští rok. Zdaleka nemám váhu muší. Mé tělo je spíš vaňaté. Já vážím více, než se sluší. Soďte, když mě neznáte. Říkáš mi, má milá fila, usmíj se trochu, nehledím na kilo, jak spousta hochů, jen kůže a kost, přichází o mě kost, ne, ne, ne.